Nepovedlo se Maximem do mnou, jo? Nečekáme, jestli to povede. Tak. Neubývají. Dáme ty ruce dolů, až na vás mluvit, jo? Budou tady jezdit auta, budou se vás ptát lidi, co máte dělat. Masivujte, ať tím vůbec nemusíte přemýšlet, jo? Prostě masivujte. Tak. Až teďka bude dýchat, dáme ty ruce pryč, že si musíte to místo znova napatat, jo? Tam se tady musíte přemýšlet, na svou kratší dobu. Vím, že vás zase trošku trápím, ale